pojďte sem hore k nám, pojďte sem hore k nám, tu máte cestičku, pojďte sem k nám. Sem. Ahoj, dobrých dětí, ahojte. Vy jste zlatý, že jste nám přišli na pomoc, lebo to je tolko veľa dobrých dětí a my jsme tu rozdávali do půlnoci. Děti, tak můžeme i teraz zpívat, co jsme se naučili, kým se přijdu před oknem. Za oknem. Ježiškou na Vianoce, tak to...